Tady tady je hrad, tady takhle jsme byli na tom hradě. A tady je přehrad. Honziku. Kuk. Frajerek na splašený koni. Tak se ty. Toho nakecáš. Nejsou tam kamínky, tam musíš nechat. Ano. Hop, hop. Pojď, pojď, tam se podat na hlupačky, jo? Hlupy hlupy udělat. Pojď, tam jsou hlupy hlupy. Pojď. Tak se houpej. Ale umíš. A švihem musíš dopředu. Dozadu. A dopředu. A dozadu. A... No?